V dnešní době se bez telefonování a kvalitního připojení k internetu téměř neobejdeme. Tyto služby by ale měly být dostupné pro všechny bez rozdílu. Věděli jste, že někteří lidé se zdravotním postižením nebo s nízkými příjmy mají slevu na internet nebo telefonní služby? A to ve výši 200 korun za měsíc. V případě osob s nízkými příjmy má nárok na slevu každý, kdo pobírá příspěvek na živobytí. Nárok se také týká držitelů průkazů ZTP z důvodu úplné nebo praktické hluchoty a držitelů průkazu ZTPP. Dále pak určených osob závislých na pomoci jiné osoby nebo pečujících o takovou osobu. A jak na to? Vyberte si službu u jednoho ze 4 operátorů v České republice. Na webu každého z nich najdete všechny potřebné informace, tedy jaká potvrzení a doklady si musíte připravit. Osoby s nízkými příjmy vyplní žádost a dodají aktuální potvrzení od úřadu práce o poskytnutí příspěvku na živobytí. Osoby se zdravotním postižením se prokazují doklady ZTP nebo ZTPP, osoby závislé na pomoci se prokáží oznámením příspěvku na péči. Všechny doklady předáte operátorovi podle jeho pokynů, nejčastěji na jeho prodejně. Pokud vám snad nebude něco jasné nebo si nejste jistí svým nárokem, neváhejte se ptát u vybraného operátora, případně se obraťte na Český telekomunikační úřad. Nashledanou. Aha. No, jasně.